Takže Čakobel Zelenáči, vítám vás u mého dalšího videa ze hry Counter-Strike od Kotelny. Je to server Capture the Flag, to je můj první gameplay, ale tak asi no. Takže, co jsem zapomněl zmínit v minulém videu? Aha, já jsem Polda, to mě nenapadlo. Co jsem zapomněl zmínit v minulém videu? Hodně věcí. Takže já, teď to bude taková info gameplay, nejsem si vůbec jist, ale bude to fakt takový info gameplay. Takže chtěl bych natáčet různé hry, jako je Vovko, to nejvíc asi, ale na to se dostane až někdy příště. Vovko, Call of Duty, ale to vážně až někdy příště, to Call of Duty. Nejsem si vážně jistý, s tím Call of Duty je to takový nahnutý. Jestli jo nebo ne, nejsem si fakt jistý. Možná, že ho budu točit s kámošem, ale to je hodně malá pravděpodobnost. To mi docela daří, jsou tady samý malí kidi, tak se mi docela daří. No to je jedno. Takže, teď se tady respawne nějaký burec, který mě bude chtít zabít. Koukejte na to, jo? Přesně o tomhle jsem mluvil. Snažím, když se respawnujou. A tak ale aspoň 2 kg a jednou mrtí. Jsem nejlepší ze všech zatím. To jde. CSko. Jo, mimochodem tady hrál i tenhle, jak můžete vidět v těch divácích, tak to jsem točil taky ještě jedno video, to jsem kapku zkazil, teďka si to ale docela dávám. Tyjo, jsem dobrý. Buď hraju se samýma bocama, nebo jsem tak strašně moc dobrý. I když vlastně na tom asi nedá skoro nic zkazit. Jenom to, že mám málo HPček. To jste si všimli. Shit, lag. Omlouvám se za tenhle lag. Se mi to posunulo. Ach jo. Takže asi tak. Takže náš tým zatím dává samý headshoty. Já jsem z nich teda jasně, že nejlepší. To musíte vidět. Já jsem vždycky nejvíc king. Nad těma letama lamákama. Jo, možná natočím i pár videí, sakra, z jailbreaku, ale to si nejsem, no to si jsem vlastně jistý, no. Takže pár videí z jailbreaku a tak. Pokud tu zbraň nechci, to na tom nechápu. Aha, tady, stačí mi šlen. Proto tuto zbraň nemám rád. Přesně pro tyto dvě věci. Hnusáci. Zase tato zbraň. Oni snad neumí přemýšlet. Ty to zakládali, já tohle zbraň furt. Ne. Headshot. A tak. Nevím, jestli mám moc zesílený zvuky. Asi ne. Tak se musím kouknout, kolik natáčím. Ty jsou USPčko je mé nejlepší zbraň. Možná natáčím teprve 4 minuty, jak jsem to vykecal docela dost, co? Tak budeme kecat dál. Čumte, jo. Šulen! Au! Tady toho nemám rád, ale dal jsem killer tak to už je docela dobrý, ale chtěl bych se dotáhnout na holy shit. To se asi nedotáhnu, ale nejsem si jistý. Jo, možná ukážu nějaký videjku, jak si udělat své vlastní spray logo. Je to úplně hustý. Vidíte? Ten má spray logo. Špatný zaměřování. Zase like. Takže tohle je moje spray logo, krásné, že? No to je jedno.
Jo, tak dáme souboj. OK, chtěl jsi nožíky, máš mít nožíky, brácho. Já jsem nechtěl tohle. Já jsem chtěl taky čistě jenom nožíky, ale ty jsi mi nedal. Ne! Ne! Já asi hraju se samýma butama. Asi určitě. Ale já si mít proč. Když zase nemám tolik killů. Jenom 13 a 6 úmrtí. Ne! Tak. Ty to bylo docela dost rabácky ode mě. Kam střílíš, ty vole? Nechápu ho. Ale jestli to je bot... Au! Odkaď! Odkaď! Tak za to zaplatíš, ty šolíne. Aha! Vítejte taky. Vítejte taky, to už není bot. Což mě docela jich sere, že to není bot. Zabij ho. Dobře, ty. Já si jdu pro toho druhýho. Pojď, vole, no. Slez dolů, vole. A uvidíš, jaká jsi sračka. Vlastně nemám morál, tak kdybyste nevěděli. No, zabij ho. Já zabiju zatím toho druhýho, který už má tak málo HP, že můžu ho čerpat. Mikeman se dotahuje na vrchol. Jo, videa najdete na mém kanálu Mikeman. Headshot. Jo, to je jinak. Jinak už mám jenom 24 HP a počítám s tím, že gebnu. Ale to je nepodstatné. Šulíne. Teď jsem měl to. Aha, já měl ještě tu druhou zbraň, já jsem taky vůl. Jsem měl dodělat brukádou, nebo to jsem to měl. Teď si ho nepamatuju, no to je jedno. Jo, jestli mám tohle, tak ho dodělám hned. Ten umře dřív, než řekne. Killer, jo, on má taky tohle skóre, to je high. Hello. To mi zaplatí. O vole, máš jen 4 kg, mám 15. Kolik máš úmrtí? 0. 0, ne, já se po toto. No jasně. Nemám rád hackera. Hacker to je to hacker. O, teď se tady k nám připojil nějaký hráč. To je dobrý znamení. O, 2 dobří hráči. Šulen. Tak, a teď jsem ti to překazil, co? Ne. Nemám rád boroti. Ne, já jsem dal. Tady už jsou jenom živí hráči. Ne, já chci boty. Botama mi to nejvíc šlo. A protože mi to nejvíc šlo s botama, tak proč ne s lidmi? Proč jsou boti tak chytří? Šulen. No vlastně mi dojdou náboje, sráč jeden. Aha, já jsem měl ještě pistolku. Já jdu chodit jenom pistolkou a napíšu. Ne. Já chci tady boty. Co ty na mě tady čumíš? Rychlost. Chci být naspídovaný. Chci být naspídovaný. Proto jsem si zvýšil rychlost. Speed. Já nechci umřít. Jo, takže čau lidi, loučí se s váma Čekobélo zelenáči, ahoj.